Tak já už se od víkendu těším, až pro vás nahraju tohle video. A sice jsem si o víkendu pročítala zprávy žen, které se přihlásily do kurzu Láska je tvůj zdroj. A já jim právě posílám takové dotazníčky, kde se ptám na záměry a výchozí situaci. No a překvapila mě tam jedna odpověď, a nebo takový postřeh. A sice, a o tom bude dnešní video, a byla tam taková poznámka. Přála bych si, abych měla zázemí a tím pádem jsem se mohla jako finančně uvolnit a měla jsem prostor věnovat se svému poslání. A mě to hnedka trklo a říkala jsem si, wow, takový předpoklad, že potřebuju mít zdroj příjmu na to, abych se mohla věnovat svému poslání. A tohle, když tomu uvěříme, samozřejmě nám se dějou věci, kterým věříme. A tak někteří si možná tak jako já říkáte, a proč si tam nedat rovnou jiné přesvědčení? Proč si tam nedat přesvědčení, že mé poslání mě i živí? A samozřejmě já jsem toho živým příkladem, stejně tak jako mnoho dalších lidí je příkladem toho, že mohou žít z něčeho, co je současně jejich posláním, že jejich práce je jejich posláním. A tak jsem si i kladla tu otázku, a je to tak pro každého? Je to tak pro každého, že opravdu každý se může živit tím, co je jeho posláním? A za sebe bych řekla, že je to pravda pro každého, kdo tomu opravdu uvěří. Protože nám se ty věci skutečně dějí z obrovské části tak, jak jim věříme. A neříkám, že nutně pro každého musí být jeho práce jeho posláním, nebo že pro každého musí být zdroj příjmu propojený s posláním. Ale pokud patříš mezi lidi, kteří si přejí, aby ses mohla živit nebo mohl živit tím, co je tvé poslání, tak věřím, že tahle cesta se pro tebe dříve nebo později otevře. A když jsem se dívala na tu svoji vlastní cestu, jaká byla moje cesta, já bych řekla, že já jsem nad tím nepřemýšlela vyloženě tímhle způsobem. Já jsem měla takové velmi intenzivní období hledání ve 20 letech, 20 něco letech, což už je ta doba, kdy přemýšlíme nad naší prací. Já jsem studovala na vysoké škole, takže to bylo takový, že za pár let. A živila jsem se různýma brigádama, dělala jsem tlumočení, dělala jsem překlady, a dělala jsem hostesky na veletrzích, pracovala jsem v kavárně jako servírka. A takže já už na vysoké škole jsem si přivydělávala, ale právě jsem přemýšlela nad tou svojí budoucí prací. A velmi dobře si pamatuju, jak mě deprimovala myšlenka, že bych dělala něco, co třeba odcházela dělat velká část mých spolužáků, ale pro mě to nebyla naplňující práce. Jsem říká, ach, tak já od rána do večera budu dělat, já nevím, průzkum veřejného mínění. Jo, to byla třeba jedna z mých brigád, protože jsem studovala sociologii, a takže jsem na to byla dobře vybavena, znalostně, schopnostma a tak dále. A říkala jsem si, no jako jo, je to i taková fajn práce, ale nedává mi to takový úplně hluboký smysl. A měla jsem velkou touhu dělat ve své práci to, co mi bude dávat smysl. Já jsem měla obrovskou touhu, aby to, co dělám, mělo nějaký užitek. Si to pamatuju, že třeba už i u diplomové práce, když jsem psala, tak jsem si říkala, já nechci dělat jenom práci pro práci nebo psát text pro text, ale chci, abych mohla vyzkoumat a sepsat něco, co je i užitečné. Takže já jsem měla hodně tu touhu, aby to, co dělám, bylo užitečné a aby to lidem zlepšovalo život. A tohle považuji za takový hnací motor toho, co později vykrystalizovalo jako moje současná práce, která v prvních letech byla koníčkem při vysoké škole, protože já jsem začala vést semináře už když jsem studovala.
ale bylo to hobby, bylo to něco, z čeho jsem nebyla schopná žít hnedka v těch prvních měsících a letech. A měla jsem to usnadněné tím, že jsem byla vysokoškolská studentka, že jsem neplatila hypotéku, nemusela jsem se starat o rodinu, neměla jsem žádné finanční závazky, neměla jsem vysoké fixní měsíční výdaje. A tak jsem měla v té době opravdu prostor zkoumat a věnovat se tomu, co mě baví. A ne vždycky byl můj zdroj příjmu spojený s tím, co bylo tím mým posláním. Jak už jsem říkala, tlumočila jsem, překládala jsem, pracovala jsem na veletrzích, pracovala jsem v kavárnách. Ale později ta moje práce už se opravdu točila kolem toho, co bylo hluboce propojené s tím, co mě baví. Začala jsem dělat masáže, které jsem později začala pak učit i ve výcviku, celostní smyslné masáže. A začala jsem učit kurzy. A to je jádro mojí práce dodnes. A bylo to vyživené ani ne tak touhou, chci, aby mě mé poslání živilo, ale spíš ty kroky v tom mém prožívání byly přeji si dělat něco, co přináší užitek. Co přináší užitek ostatním lidem a tím pádem mě to dává smysl. A tohle byla pro mě, nebo pro mě tohle bylo to nastavení v mysli, které pak krok za krokem krystalizovalo v té mojí práci. A určitě všechny z vás, kdo máte tu touhu, aby vaše práce dávala smysl, aby vám přinášela naplnění, aby vám přinášela radost, aby vám přinášela hojnost, tak vás určitě chci podpořit v tom, že to je možné. Že když tím napneme svou pozornost, tak dříve nebo později se začne ukazovat ta cesta. A někdy ta cesta může být i jiná, než bychom si předem vymysleli. Ale když je zatím dobrá motivace a vytrvalost a ochota experimentovat, tak ta cesta dříve nebo později začne krystalizovat. Třeba i jiným způsobem, než bychom si naplánovali z té racionální mysli. A na závěr pro vás mám i pozvánky. Jednak jsem zmínila kurz Láska je tvůj zdroj, který otevírám už za několik málo dní. A my s tímhle kurzem slavíme i dvouleté výročí, protože to bylo přesně 9.9. před dvěma lety, když jsem ho otevírala poprvé pro ženy. Je to online kurz, je koncipovaný na několik týdnů, anebo kdybyste pak chtěli pokračovat dál, tak i na 3 měsíce. A je to kurz o tom, jak se ukotvit v sobě, jak se uvolnit, jak prožívat v lehkosti a radosti svůj vlastní život. A ze zkušenosti už teďka několika tisíců žen bych řekla, že to je kurz, který je velmi léčivý a který přináší do života hodně radosti a uvolnění. Pak mám ještě jednu pozvánku a ta je propojená přímo s posláním. A je to kurz Láska, hojnost, poslání, který poběží už za 3 dny. A to je 8.9. na zámku Mcely. Tak je tam ještě několik posledních volných míst. I tam se můžete přihlásit. Najdete to vše na mém webu denisapalečková.cz. A do třetice tu mám ještě další pozvánku, také na tento týden. Teď se toho opravdu sešlo hodně. O víkendu pořádám kurz pro ženy, radost a potěšení, což je živé setkání v Praze. A tam je opět záměr, abychom jako ženy objevili víc radosti ve svém životě. Protože já mám zkušenost, že mnoho žen, které potkávám se, zaměřují na to, aby udělali věci správně, aby to v tom životě svém zařídili správně a nesoustředí se tolik na to, aby oni se cítili dobře. Je tam ta hlavní otázka, dělám to dobře, a ne cítím se dobře. A takové silné téma toho víkendu je, jak se víc naladit na radost a potěšení ve svém životě, spíš než na disciplínu a splňování úkolů. A úplně tečka na závěr toho dnešního týdne je přepis limbického otisku, který poběží jako živé vysílání online v neděli 11.9. od 5 hodin odpoledne a můžete se připojit odkudkoliv. Není k němu žádný záznam,
Na rozdíl od jiných online kurzů, tohle je pouze živé vysílání, takže potřebujete mít čas v neděli odpoledne a jste srdečně zváni, ať už jako někdo, kdo přepis zatím nikdy nezažil, nebo si ho chcete zopakovat. Kdo ho neznáte, tak přepis limbického otisku je takový mini workshop a vedená meditace, která hodně podporuje uzdravení takových základních věcí v nás. Věnujeme se tam vztahu s rodiči, seberealizaci i takových těch prvních kroků do světa vztahů a intimity. Ale není to o tom, že bychom se nějakým způsobem babrali v tom, co se ve vašem životě úplně nepovedlo, ale naopak dosycujeme to, co v našem životě možná chybělo. Tak se moc těším. Pro mě tenhle víkend, ne víkend jenom, ale ten celý týden, zejména jeho druhá půlka, jsou velmi akční. A tak vás také srdečně zvu, kdo budete mít chuť se zapojit do něčeho z toho, o čem mluvím, nebo do všeho, protože se to krásně doplňuje, tak jste srdečně zváni. Více najdete na denisapalečková.cz a kdybyste měli otázky, napište je do komentářů. Mějte se hezky.